A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vojta Kotek. Vojta Kotek je mladý, nadějný herec, režisér, co ještě bych měl říct? Baskytarista, ale ne tak nadějný. Ne tak nadějný, čili průměrný baskytarista, nebo lehce podprůměrný baskytarista. Podprůměrný baskytarista. Teď jste natočil vlastně první film, že jo? Aha, padesátka. Padesátka, který je v kinech, a vy jste to předtím dělal jako hru. Přesně. Divadelní, čili vy jste i divadelní režisér. Baví vás to režírování jako herce? Baví. Jo, baví, musím říct, že jo. Někdy herci jsou nesnesitelní režiséři. Co vy jste za typ? Já myslím, že jsem taky nesnesitelný. Jo, no, na herce zvlášť, no, že jsem pes a že si myslím, že bych to zahrál líp než oni, což není pravda, ale mám o tom tak jasnou představu. Ale my tady máme ukázku z toho filmu, kde dokonce si myslím, že i vy jste, takže tam je vidět, jak na tom jste. Děda by se za tebe styděl. Toho by v životě nenapadlo vzdát. Tohle to je důležité. Tohle zrovna jste. Zlomil na 33. kilometru hůlku a stejně doběh. Já ti něco řeknu, synko. Běžkař potřebuje mít nohy. Je přece jedno s druhým, ne? Dobrý člověk musí být především dobrý běžkař. Co to je? To je Gulánova rozdvojka. Můj vynález. Jsem si to nechal patentovat před 2 roky. Já jsem to vymyslel v 75., ale za Komančů se mě to nepodařilo prodat do Norska. Tam mi to ukrad nějaký Ludvíksson. To je zajímavý, tam když jste mluvil, já vám nic nerozuměl. Jo? No já jsem si na sebe nedával takový pozor. No ne, a kdo to koriguje, když hrajete vy ve svým filmu, který režírujete? No, nikdo. Nikdo? No právě. Já, proč nezavoláte, já vám to přijdu srovnat. Já vždycky řeknu, první dobrá, máme to, jo. Dobrý, jdeme dál. Konečně někdo nadanej. No, pak potom ve střížně říkám, proč jsme ho nepřeobsadili tohoto člověka, proboha. No ne, ale tak ona, jedna pravda je, že člověk musí být v tom pevný, jinak to nemůže režírovat. A na druhou stranu znáte to, herci na to koukají, říkají si, ty tady na nás machruješ, kolegáčku, že jo? Tak ten herecký svět znáte. Ježíš, no tam si všichni všechno řeknou. Ale spekuluje se o tom, že jste tak dlouho svobodný, nějak jsou tím zrušený nejen herci, ale koukal jsem, že i ty obrázkový časopisy. Máte na to nějaké vysvětlení? No, mám na to takové vysvětlení, že myslím si, že jsem docela jako šťastný člověk v tom, že se mi daří na jedný tý jako části mýho života v tom profesním životě a že to je vykoupený prostě tím osobním životem. Nechcete si to kazit nějakým soužitím? Ale tak nějaký pokusy máte občas, ne? Občas jo. Co? No teď momentálně žádný pokusy nedělám. No momentálně, čemu říkáte momentálně jako? No teď tady sedím s váma, že jo? No vy myslíte teď hned? No, taky teď mám volno. A tak tam u vás jako, promiňte, to, znáte to, to jsou ty herecký keci, ale tam se zachytil takovou kuriozitu, a mezi hercema se o tom hodně mluví, tam je kuriozní, že dvě ty vaše partnerky pak přešly k tomu Hátkovi, všim jste si toho. Zaregistroval jsem to. No a to je zajímavý, že dvakrát a dvakrát pak šli jako k jinému kolegovi, nevím, kam putovali potom, ale jak se na ně, Krištof, abyste si obsadil teda Hátka? On v tom filmu hraje. Hraje v tom? No. Tak jste si ho prohlíd? Jo. No máte nějaký tušení, čím to může být? Hele, já moc nevím, já myslím, že prostě po tom, co jsou se mnou jako takový nějaký spokojený a jsem na ně hodnej, tak chtějí prostě nějaký dráčnický zážitek. Jo, jako. Že to bude, že chtějí adrenalin. Že chtějí adrenalin trochu. Jo, s váma je to cukrová vata, takže to nemá cenu. Možná je trochu nuda tím pánem. S Krištofem je zábava. Třeba Tereska Voříšková ta říkala, že spolu začali bydlet a první asi 6 měsíců Krištof nebyl schopný koupit žárovky, tak měli čelovky celou dobu. No jo, no. Takovýhle dobrodružství se mnou nezažije. Tohle, ne, to chápu. A prasklí jenom 4. No. Takhle, druhá pravda je tohle, ženský baví do určitýho věku. Jo. A potom už chtějí vidět v podstatě, ale... ale na druhou stranu ne, tak to si člověk hned říká, tak já jsem civilizovaný, ještě na to doplácím, že jo? Ale ne, tak je to taková kuriozita a je zajímavý, když je to ještě kolega, tak člověk opravdu může pozorovat. A... Ale vy si myslíte, že to je tím, že jste takovej hodnej, ne? No, ale mě to nějak ani jako netrápí. Já myslím, že my máme takový docela rodinný kruh, jako který se tak různě uzavírá a otevírá a přestupujou z něho ty lidi a tak jako putujou. A jako já nevím, ale v těch hereckých kruzích je tohle to přece normální. Je. No, to je to, jak my se furt potkáváme. My si budeme
tady vykládat. Máme se pořád v náručích, až tomu neodoláme někdy. No, no. A oni nám to lidi vytýkají, protože oni chodí do práce, kdyby se tam objímali každý den, tak já bych je chtěl vidět. No. A ještě měli vášnivý scény, tak já bych chtěl vidět, tak by se z toho vymotávali. No a když odpočíváte, tak odpočíváte jak? Já ležím ve vaně. Jako ve vaně a... Je plná nebo prázdná? Je plná. Je plná a dopouštíte teplou? Dopouštím, no. A odpouštíte no, studenou, no, teda, nebo... Já jenom vyndám ten čudlík, že jo, ten a dopouštím čudlík. Si teplou. Mě totiž uklidňuje zvuk karmy. To vás uklidňuje? No, no. No, nejvíc uklidňuje, když nejde plyn, to pak, teda, když nejde oheň. Tak to dostanete takovej klip. To je jo. Potom klídek, no, ale já právě ještě jako se meju pod mě. Či vy, když máte jako opravdu pohodičku... 4 hodinky, když mám volno. Tak si dáte tmu, karmu a vanu. Přesně tak. A dopouštím. A dopouštím. Tak vy si to můžete dovolit, protože ono vás to vymaceruje trošku. Znáte to, ta voda? Varhánky. Varhánky. No mě už se pak nenarovnají, takže já si to nemůžu dovolit, ale vám se to natáhne ještě. No a tak si dáte 3-4 hodiny takhle šplouchačku. No, šplouchačku. Mhm. A to je pro vás maximální relaxace? To je maximální relaxace. Jo. A nebo jdu na ryby. Jo, vy jste tenhle ten. Mm. Tichý blázen. A vy máte v sebe, no to nevím, abych neřekl úplně. To se říká rybářům, no. No, ale vy máte v sebe takovou určitou usedlost vlastně. Možná jo. Proto možná ty holky odcházejí, protože... Protože nebaví sedět na rybách. Nebo se... Nebo ležet 4 hodiny. No to ženský baví málo kdy, jako. Ale zase se k vám třeba možná za 20 let vrátí, to už budete tak akorát. Mm. Jako, já myslím, že mám takový dvě tváře, no. Že umím být usedlej, ale jako občas, když... Zrovna vylezu z té vany a ještě mám třeba náladu někam jako jít. Tak jste načepejřený, tak jsem načepejřený a dokážu třeba i do ranních hodin jako bavit společnost. Jo. Svým stavem a podobnýma věcma, no. Svým stavem? Já myslel, že máte historky z rybaření. To většinou se baví ten rybář sám. No. Ale ne, tak je to zajímavý, protože takový spojení bych řekl dvou... zvláštních charakterů máte jaksi v sobě a to může být zajímavý i pro tu tvůrčí práci, že jo? No, no, myslím si, že snad jo, aspoň doufám. A vy hrajete teda. Jako herec? No, no, pokouším se. No ne, tak to jaksi hrajete normálně, no ale tak ono někdy pak ten herec přejde na to režírování a už se k tomu nechce vrátit. To já tak nemám, já bych rád se udržoval jako tak nějak v kondici na obou dvou frontách, protože je docela dobrý, když potom točíte jako herec s nějakým jiným režisérem a on je třeba dobrý. Jo, koukat na to. Tak ho můžete vykrást pěkně. Jo, jo. V tomhle jste mladý, no. Ne, ne, ale tak je pravda, že člověk to rád sleduje, jak ne, to dělá. Ne, a mě to spíš i osobně mám pocit posouvá, že si dost často uvědomuju, jaký jsem jako dement, když hraju, jo. A jaký jsem zase potom pes, anebo blbeček, když režíruju. Že si takhle na tom vždycky uvědomím, kde se, jak, jako v čem zlepšit. No, ale tak druhá pravda je, že takových herců, režisérů bylo dost, má to určitou tradici a nebývá to ke škodě. Doufám. Doufáte. No a tak ještě vám k tomu něco chybí, myslíte? Nebo vás to úplně vytíží? Jako sporty a takový... Jste sporty... ten fitness člověk? Ne, vůbec ne. To myslím si, že je docela znatelný, že nejsem. To já nevěděl, jestli to nejsou samý svaly. To jakéž by. To by bylo. To... Ale ne, tak to skutečně není. Já nemám v sobě úplně tu disciplínu. A vlastně vždycky ty sporty, kterým se věnuju díl a u kterých jsem vydržel, byly takový jako golf, ta rybařina. Jo. Klidnější, kde, jo. A není to třeba týmový, jo. Není to třeba kontaktní. To je, ježišmarja, kontaktního něco ještě. To nerad, jo? Ne. Aha. Ne. No protože, že jo, to člověk je furt pod nějakou smlouvou, že jo, že nesmí mít tady šrám, no, prostě. Pravda, no já jsem začal být hrozně opatrný už v dětství, teda. Tatínek, jo, vy jste takhle zodpovědnej. Tatínek, no ale právě tatínek říkal, že mi říkal přezdívkou pan opatrný. Jo. No, že třeba mě dali takhle na kamna, my jsme měli akumulačky. Zhruba stejně vysoký. Jste ze zámožné rodiny? Jo. A já jsem byl třeba takhle velký. A tady tuhle tu vzdálenost, vlastně, kterou jsem měl k té zemi, jsem slízal třeba 20 minut. No, takový jako zvláštní. Tak to ty holky začínám chápat pomalu. A vy jste si něco z toho udržel? Tu opatrnost určitě. Jo, vy jste takhle opatrný? No, na sebe, jo. Jo, na partnerku, ne, ale na sebe, když tak... Tak se plácá někde, samozřejmě, jo. Ale nějak se nic nestane hlavně. Jo, ale máte to tak jako vrozený? No, tak myslím si, že jo, no, že, ale teda nevím úplně po kom, protože tatínek to bylo kvítko. Mm.
ten, myslím si, začal kouřit už ve 12. Do dneška se s tím chlubí tak, a, to, a přelejzal ty ploty byla a taková roztrhával doba, si ty cévy a všechno. Jako a... To byla doba, kdy se to považovalo za dovednost, kterou je třeba rychle zvládnout. A to pamatuju i já, když jste uměl brzo kouřit, tak jste měl jednu z důležitých disciplín za sebou. Ale, no ne, ale takže tatínek nebyl takhle opatrný, vy jste teda, ale prosím vás, ta opatrnost tak, že to je taková, ale bych řekl, fyzická, abyste si neublížil, no, tak to ještě lze pochopit, ale třeba pro tu režii by to nebylo dobrý, že? Tam moc opatrný nejsem, no. Tam to nemáte. Tam úplně ne. Tam naopak mám pocit, že se dokážu utrhnout ze řetězu právě, že spíš tam jako funguje ta moje druhá jako stránka. Prosím vás, ale stejně, jako teď, kdyby to nahoru na to koukala nějaká slečna, která by třeba byla nějak zaujatá vašem počínáním, tak jako i adrenalin byste mohl nabídnout? Tak můžem chytat na dva pruty. To je pecka. To je velká pecka. Takhle, ten prut si má vzít sebou, nebo máte dva? Já mám dva. Máte dva, jo. Máte dávský prut. Menší, ale pružnější. No dobře, tak to je lákavá nabídka pro to holky rybářky. Krátkej, pěkný prutek, no. Můžeme, samozřejmě, to je velký adrenalin, chytat třeba na červy. Protože to, ty jsou jo, jako živý. Mohli bychom se dostat od té vody nějak? Ale kdyby na to došlo, tak jsem ochoten si v té koupelně rozsvítit. Tam v době té macerovačky, že byste jako rozsvítil, to znamená, že byste přichystal podívanou pro ní, nebo... V čem je ten adrenalin pro ní? No právě v té podívaný. Jo. Že byste si vyzkoušeli, jestli má smysl pro humor. Co všechno zvládne. Hele, jestli zvládneš tenhle pohled, tak klidně skákej s padákem, no, ale to je tak, v pohodě, to dáš. Vojto, promiňte, a zase tak bohatá nabídka to taky není, to není, víte, no, tak není, ona, no. Žena chce něco zažít, ale ta vaše karmo-rybářská nabídka, není to pecka, jako dokonce bych vám poradil, možná trochu lžete, ale tohle je hrozný, jako ryby nebo koupelna, kde vy jste ve tmě, v podstatě ona je tam třetí, neřív je karma, pak je teprve ona, že... No tak, co by tak jako, nebo ona by taky na vás mohla mít nějaký vliv, že by vás něco... To doufám právě. No, já tak doufám, jakým směrem by to mohla... Já doufám, že mě žena změní. Jo. To je vlastně jediný chlap na světě. Ne, nebojte, ona vás změní, ale... Málo kdy k lepšímu. No ne, tak rozumíte, ta nabídka není jako, není to nic moc, Vojto. Není to nic moc, tak já nevím, tak můžeme přidat jízdu na koni třeba. Jo. To je rychlej pohyb, no, to je při kterém já se tolik neunavím, to ten kůň víc. No, to je výbor a to je romantický. No, takhle, no. Už jste jel někdy na koni? Jo, já jezdím na koni. No tak vidí, a proč se to neřekne? Protože už na něm nejezdím tolik. To je jedno, tvařte se jako, že v podstatě občas se sednete. No, ne, já jezdím na koni od malinka úplně, od asi 5 let, takže... No tak, no to je velmi atraktivní. Jo, no, já myslím, že už je to out. Jako jezdit na koni, že už ty doby těch vinetů a kovbojů jsou dávno pryč. Já jsem teďka byl v hračkářství a tam na kovboje nenarazíte ani zbla. Jste jako. Si šel koupit kovboje a neměli, jo? No. Já jsem chtěl takový ten obleček celý, kompletní. Jo, vy jste chtěl obleček. Jste si chtěl udělat nový rok po svým a... Takhle, s tím bych byl opatrný. Pokud chodíte doma v kovbojském, tak... To je ale docela adrenalin. Ať to zjistí až později, ono. Je to adrenalin, ale nesmí to být moc kách, no. Ale na druhou stranu ten kůň, to je romantický. A naopak, to zas každý dneska nedělá, protože všichni právě hrajou golf a tak dále. Což ale zvládnete taky, že jo? Jo. Nejhorší. Celku obstojně. No a vy hrajete ještě s tou kapelou taky? To je ale adrenalin, že to jsem měl říct, no, ale to jsou zážitky. A vy jste schopný zahrát na kytaru, ne? Na kytaru něco, jo, tak jako trošku, no. Já hraju na tu baskytaru v té kapele, že to je vlastně nejjednodušší. No. No ne, dobře, je to ale tak pověra, no, ale, pro tu, ale není pro to tu ženu je to příslib, že třeba večer s váma může strávit... Zažít rock'n'roll. Může zažít rock'n'roll. No, ale to ne, to my opravdu na těch koncertech býváme divoký. Já se třeba úplně nekontrolovatelně hýbu přitom. Já jsem spocený už u druhé písně. Jo, vy jste takhle zdivočelej. Totálně, já jsem zdivočelej, že jsem se utrhnul za řetězu, no. No tak vidíte, to jsou ty silný momenty, tak možná by bylo dobrý pozvat jí na ten koncert, protože tam se jí ukážete tak, že jí to možná zaujme a nebude pak zdrhat zase za hádkem. A s tím hádkem je třeba něco udělat, jinak já nevím, jak to vidíte vy. Tak on už to má vyřešený nějak. Prosím vás, to je do té doby, než si někoho najdete, že jo?
Možná mám panický strach z hádka, že mi zase někoho přebere. No a nebo on je strašně závistivý, to je taky možný, že jo? Že museli být vždycky. Je, jako trošku je tam trápivý to, že se mu to vždycky povede, to by mě dráždilo. Já jsem si zvyk. Jste tak opatrný, že radši tak, dobře. Není doma, tak zavolám Krištofe. U tebe, jo, jo. No, dobrý. Já jenom, jestli je v pořádku. Ne, dobrý, no. Že jí ty věci pošlu. Jako vždycky, ne, už se přestěhoval, tak jo. A prosím vás, jako ještě tahleto, když jste opatrný, nejste taky pořádný náhodou? Ne, to vůbec. Ne, to vůbec, ne, já jsem muž plný rozporu. Jo, to je dobrý, ne, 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 hrozný a opatrný, pořádný, to už ne, jako ne, ne, pořádný teda nejsem vůbec, ne, bohužel, ne. Bohužel. A takhle s penězma jste velkorysej vůči dámě? To si myslím, že jsem, jo. To si myslím, že jsem, tam jsem no, naopak. No myslíte, ale jaká tam je pravda? Naopak, jako, no, tam jsem, myslím, teda hodně neopatrnej, no. Jo? Mm. No tak to bylo ze všeho nejdůležitější. Vojta Kotek! Thank you.